Dámy a pánové, naším dalším hostem je Denisa Barešová. Denisa Barešová, česká herečka, která hraje hodně často v divadle, ve filmu i v televizi. Teď jste toho měla hodně. Jo. No. Asi jo. Jako co jsem tak jenom koukal ty přehledy, tak hodně. No tak super. No tak vy o to musíte vědět, ne? Mně někdy přijde, že to je málo. Že to je málo? A do toho hrajete hodně. Docela jo, teďka hodně hraju divadlo. No, a vy jste v Národním divadle teďko, že jo? Tam jste šla ze Švandova nebo z kterýho? Byla jsem ve Švandějáku 3 roky, pak jsem šla na chvilku na volnou a teď jsem začala druhou sezónu. V Národním. Mm-hmm. Ale tak vám se daří a vás to baví, ne? Mm-hmm. Jste ale taky původně dělala zpěv, že jo? Jo. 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 Dělala, no. Já jsem vystudovala hudební škola. No, ono se to totiž přejmenovala během toho studia. Gymnázium a hudební škola hlavního města Prahy. Aha. Vystudovala a jako hlavní obor zpěv. Ale to vás nebavilo? Ne. Bohužel, jako já jsem to zkusila, tak v té 6. třídě úplně nevíte, že jo, to byl 8. gympl. No to je pravda, to nejde. Pak se ukázalo, že vlastně ty hlasivky nemám tak silný a nějak mi to prostě... Nebylo to vaše. Mm-mm. No ale tak dostala jste táli, že jo? Ano. A byla jste několikrát nominovaná, jsem koukal na všechno možný. Jo. Na lvi, že jo? Ano, ano. To já jsem taky četl, že jste dcera Igora Bareše, což nejste, že jo? No ne. Ale psali to některé noviny s ohromnou vervou. Fakt? No, viděl jsem to několikrát, dcera Igora Bareše. Ne, tak to nejsem, no. No. Já jsem dcera jinýho Bareše. A vy jste v rodině jediná, kdo se věnuje herectví? Jo. Jo? Mhm. A bylo z toho rodinný překvapení? Myslím, že ne. Já jsem chodila od 9 let do Dismanova rozhlasového dětského souboru Dismanče. To byl klasik. A takže jsem tam jako směřovala, tak postupně překvapení to asi nebylo. No a když jsem se tady ptal pana Plachetky, co vy, když máte nějaký volno, kterýho teda moc nemáte, a když ho máte, co si užijete? Třeba se pořádně vyspím. Jo, to chápu. Kolik hodin? Kolik potřebuju, anebo kolik se vyspím, když můžu? Kolik se vyspíte, když můžete? Kolik potřebujete, to je podle nějakých zdravotnických tabulek? No ne, tak někdo potřebuje 6 a já třeba fakt nejsem OK, když nenaspím 7,5, to vím, to už mám jako... No to bude, no tak vy jste ještě mladá, jak se doby vidíte ještě. Jo, asi jo, no. Ale tak a když můžete, tak dáte kolik? Když můžu, tak dám někdy i 10, ale chápu. Někdy je to tělo prostě najetý na ten kratší rytmus třeba, že jo, tak... mě vypeče a vzbudím se třeba dřív. Dneska jsem se chtěla vzbudit o něco později, ale měla jsem nějaký asi nervíky, tak mě to pro... Čili jste spala jenom 9 hodin dneska. Byli nervíky. No podle aplikace, která mě tam měří, tak... Jo, vy máte tohleto vlastně, že se ráno podíváte, jak jste na to. Ano. Jaká byla noc. Ano. A jaký bude den. Jo. A dobrý je to pak, vypnu a spá dál. No, já jsem tam jednou měla a ono to teda hrozně zaplavilo je tu paměť, ale měla jsem tam jako zapnutý i to, že to jako nahrává zvuky, když se něco... Ano, když kašlete. Když kašlete nebo mluvíte, ono vám to ráno když pustí. Když se sousedí hádají v noci, tak to tam je taky slyšet, co to nahraje. No to jsem zaznal, já to teda nemám tyhle aplikace, protože já jsem celou noc zůru, ale... tak to nepotřebuju, ale já... jsem zaznamenal, že vám to nahraje ten kašel, což si tak představuju, jak ráno to poslouchám. V kolik? Ve 2:15? Jo. Ale nebo zase taky, mně to pak jako přišlo takový nepřirozený, že mi to jako nahraje to, co já třeba říkám ze spaní, což se mi někdy děje. Vy mluvíte ze spaní jo. Hodně? No, já jsem to vypadala už. Mohla dělat už. Podcast noční. No to jo. Ale myslím si, že jako, když mluvím ze spaní, tak bych to... tak nějak logicky asi slyšet neměla, než jsem si připadala, že jakoby já sama sobě jako narušuju soukromí. Tak jsem si to musela vypnout. No ale já jsem sice jenom asi 2x v životě, jsem se probudil smíchem ze spaní. Ježíš, to je skvělý, ale... No, to je nějaký onemocnění asi, ale...
Ale jako příjemný. Prostě spíte a... Já se to dělám. A zase se jako... Ale probudil mě ten smích v tom spánku. To je dobrý. No, to se mi nestalo. No dobrý, já se no, s tím nevytahuju nikde, protože už vidím ty doktory, v kolik hodin to asi bylo. A co jste měl k jídlu večer a takový ty jich... Tyhle, ale a jak jste na tom vůbec s tou elektronikou? Tak sledujete si spánek? Můžeme ještě odběhnout od elektroniky. Proč? Protože já bych vám chtěla něco dát. Dobře. Protože když mám volno, tak taky peču hodně. Jo, to jsem taky u vás čet. Ano. To je krásná, ale krásný koníček. Ano, to je nádherný koníček. Jsem vám tady přinesla dvojitě čokoládové brownies s mořskou sólí. Ale to jste, vy jste tak hodná. No jo. Ježiš, to je krásný. To jedno, jak tam chybí, jsem snědla, pardon, jsem měla hrozně hlad. Jako, mně se to líbí, ale jste první člověk v mém životě, který dává jako dárek otevřenou bonboniéru. Nemáš tam nugát, ten jsem sežrala, no. V Rideru bylo občerstvení v šatně, nabídka byla chudší, než měla být, tak, ke mně přišlo, tak ke mně přišlo právě občerstvení až po tomhle tom uniknutým kousku, ale zároveň jsem to potřebovala ochutnat, abych věděla, co vám dávám. To budete to muset zapít trošku, asi. No, takový... já se tady povečeřím. Tak to mám radost. Ale co ty, Adame, jsi ochutná? Ale tak, nevím. Dobrou chuť. No výborný to je. A to je krásný hobby, že si takhle pečete pro radost. No je to boží. Jo. Je to skvělý. No to jsem četl, mě peču a u toho se koukám na pečení ještě. Jo. Čili jste vypečená kompletně. Jsem úplně vypečená. Teďka v létě, jak jste zmiňovala. To je hustý. Ale opravdu vás to tak baví, že se na to těšíte, jako jak si zapečete? Jo. Jo, to vlastně dělám někdy, když si dám třeba těch 10 hodin spánku. Tak ještě v pyžámku rovnou si třeba ráda si ještě prohlížím posteli kuchařky, pak se zvednu a jdu něco upíct. Tak vy máte pyžamu. Úplně jiný ráno než já? Jo, ale to teď skončilo, teď zase bude hodně práce. A bude já ráno to... vyběhnu a hned slídím. Jestli tam a zase nic. A slídíte něco jako dobrýho? Co? Něco jako k snídaní. No jestli někdo přišel někdo v noci, nedal mi jogurt do lednice třeba. To byste mohl sám si sobě ze spánku třeba dávat. Ne, tak no to mě se zdá ožrádle často. Ale ne, tak je pravda, že takhle si pes pro radost, často ženy zmiňují, že napečou na nějaký výročí a tak, ale takhle vyloženě pro radost. To za stolí, že nemá. Jo, a můžu? No, můžete, to je výborná věc. A bude to výborný pro vaše... Bude to výborný pro vašeho partnera. Já jsem si ptala, jestli můžu to, jestli... To nebyla ostrava. Já myslím, jestli můžete. Ale já to právě, já mám ráda právě, jako mám radost z toho, když to i někomu chutná. Právě. To já bych vás učinil šťastnou. Ne, fakt, já jsem vděčný a když mě to chutná, tak to dávám najevo, jako vidíte to sama. To je skvělý. Ale to je opravdu výborný. Kde jsi se to naučila? Tohle? Nechcete ještě? Ale tak... tak... tak tohle třeba, já jsem věděla, že potřebuju něco, co i když třeba bude trošku skákat v té krabici, až sem půjdu, takže bude stále vypadat jako nějak reprezentativně, což brownie je trochu jako vizuálně divný, ale no, jako má takhle vypadat, takže... No, ale to je dobrý. Jo, to mám radost. Kvalitní čokoláda, no, kvalitní jsou to dvě vásíčko, patra, jo? Jsou dvě, no. Já budu doma říkat, že bylo jen jedno. No, to je dobrota teda. To mám radost, fakt. No to mě radši neříkejte, co všechno pečete, abych se neroztesknil. No to je ohromný hobby. A právě jsem chtěl říct, to jednou váš partner bude ohromně nejen milovat, ale může to na něj mít i dopad. No a jaký? Může bude malinko hřmotnější třeba. Nebo tak. No jasně, no. Ale velkou část mužů takováhle věc dělá šťastnýma. Fakt? Mhm. To víte. No to nevím, to... Jsem si jistý. Já myslím, že všechny lidi, co mají rádi sladký. Mm-mm. Ne? Jsou lidi, co jedí jenom, aby byli živi, protože mají nějaký něco, ale
A nedávají jídlu takový prostor, nebo mají ty diety všechny, aby umřeli mladěnky, ale... já to nejsem. No, to jsou ty vegani a tohle, to se pojďte na hřbitově, to je vegan vedle vegana. Oni jsou mezi kytkama, kým to vyhovuje, ale... Některý ale mají... taky peču hodně vegansky teda. Některý, taky peču, tohle se... není ale vegan, ne. Tohle je prasárnička, jako to... normálně. No, tak je prostě to sr... no, to je no. Ale to, vy ráda pečete a normální vařby neděláte? Vařby dělám taky. No. Ale mě vlastně... mě dost... Jaký chlapík zasmál? mě jako uspokojuje, totiž u toho pečení to fakt musí být přesně. A mě ráda i vážím ty věci, to a u toho vaření si tak jenom držím. U toho vaření většinou si udělám jenom nějakou rešerši, kouknu se nejvíc, když si třeba chci udělat, nevím, svíčkovou, tak se podívám, tak to mám třeba recept od mámy, ale jako, tak když je to něco třeba, kdybych chtěla dělat bumbo nambo, tak se podívám, jak bumbo nambo. Bumbo nambo? To je takový větnamský pokrm. Ne, to je škoda. No to mi neříkejte, že to je škoda, to mě zraňuje, že jo. Takže já nevím, tak si to objednejte, nebo běžte na Bumbo Nambo, tady toho je po Praze spousta. Jo. No já se můžete znamen, si dát objednat, i veganskou verzi. Když jsem to jiný ne, tak si to přece nebo dneska si dám Bumbo Nambo, protože jsem to ještě nikdy ne. A oni tam budou fotky, ne? Jo, jasně. No a takže si udělám rešerši jako a pak si to tak udělám nějak od oka. Takový a... rychlejší to vaření. A prosím vás, znáte takový ten hrnec, co všechno umí? Jo. Ale je to dobrý? Jako asi jo, já kdybych měla rodinu, potřebovala bych ušetřit čas, energii a všechno, že to tam hodím, udělá to pff. No. A mám večeři, jako když ráno... Čili vy byste ho chtěla? Jako já nejsem úplně zastánce těch spousty věcí na té lince, jako doma. Já mám robota, toustovač a teď asi se budu zbavovat vzduchový fritézy, protože ji tolik nepoužívám. Ale myslím si, že pro spousty lidí to musí být super. No, my ho máme. Fakt? A co? A co tam děláte? Nic. Tak se koukněte na YouTube. My ho máme, no. Já jsem ho koupil a myslel jsem, že s Ivankou společně ho uvedeme do života. A ona řekla, dejte krám stranou, protože ona má taky to, co ví, že nemá ráda plno věcí. Já nevím, co to je. Jako rýžovar se mi ztratil. Rýžovar je ale super, já jsem ho vždycky vysvěla. Je super, no já jsem bez rýže už 3 roky. A to nemůžete v tom hot, jak se to jmenuje, ten něco pot, ne? Nebo ten kastrol na všechno, nebo co máte. Tak tam můžete udělat i rýži, ne? Tam můžete všechno. No, tak vidíte. Tam můžete říct, co chcete a on vám napíše recept a pošle vám ho do mobilu. A pak tam mají program, že říká, napiš, co máš v lednici a já ti poradím. Jo, tohle. Tak já jsem kvůli tomu koupil nějaký kostky masa. Když jsem někdy přijel a říkal jsem si, abych mu tam měl co napsat, jsem koupil kostky masa. A pak tam byla nějaká stará kedlubna a... Už Petržel a napsal jsem kostky, kedlub na Petržel a on mi napsal, jejda, tak to nevím nic. Tak to je blbý, ale. No. Tak to prodejte. A já nebudu to prodávat, no tak si představte, že dám inzerát, Kraus prodává hrnec na vaření. Ježíš, tak založte si fejkový profil. To nemůžu profil, Ivance udělat, že jo. Si tam Jan Holubec a prodejte to tam. Jan Holubec by se mi vymyslela. Denisa Barešová.